Zdravíčko, vítejte zpátku mého let's play na Half-Life 2 VR. Takže v minulém díle jsme se vydali na útěk z hlavního nádraží, zachránili nějaké občany, otestovali nové zbraně, zahájili plnohodnotné boje s kombajny a dostali se do další skrýše odboje. No, takže je na čase pokračovat. Je to teda už další dobu, co jsem tohle hrál, mezi tím se začal hrát Half-Life Alyx. A Half-Life Alyx byl těžce nefunkční, takže... Nebo po určité době začal být nefunkční. Takže otestujeme, co jsme se naučili. No hlavně jsem se minule v tomhle let's play dozvěděl, že hraní her ve VR je znáročný tak desetinásobně. Tarandal sakra. Takže hry, které nejsou určené pro VR, opravdu nejsou určené pro VR. A jako, no vidíme. Hlavně nejvyšší obtížnost, abych otestoval, jak moc se to liší. Prdele, co je. Načítá se, že jo. Takže chci otestovat, jak moc se to liší. Od normální hry na nejvyšší obtížnost. Ježiš, počkat, já jsem sprintoval, jak? A, dvakrát dopředu, tak jo. Teď mám pocit, že teď začnou další boje. Tohle budou hodce hnusné boje taky. Určitě, možná budem muset dát speeda. Dělej! Nezaručuju, že tohle dohraju. Kompletně, možná si to v některé části zase přeruším. A mezi tím třeba najdu lepší VR brýle. Mě se nechce zohýbat. Jo, no, tady to začne. Au. Čau. No, teda, pojď sem. Jak jsi to? No, tady, a jako vypadá to jako lepka, ale když to srovnám s Half-Life Alyx, tak... Jak se to dělá, sakr. Tak ty detaily opravdu jsou úplně šíleně jiné, nebo níz malé, počkat. Mám přitažený hrozně, au. Tohle jedna z komplikací hraní ve VR. Je to docela kvalitně nepříjemné. Mít to pořád na hlavě, au. A když to nemáte přitažené, tak to všelijak nedrží. Takže na ní moc dobrý jaký. Tady to začne, jak se okládá, sakra. Takhle ne? Bo jo? Asi jo. Quick save. Ne, quick save už nebudem dělat. My jo, minule jsme měli klič takový speciální. Kvůli kterému jsem to musel hrát tak o 20 minut díl. Jednu úplně stupidní část. Jednoduchou jinak. Dá se spustit neviditelnost nějak? Protože teď to bude nepříjemné. No, oni už je postřili. Okay. Ježišmarja, já tam nechci. Hey, over, čau. A počkat, aha, já nemám nic zbraně, tak ukaž. Over here to nepřežil. Oh, oh. Sakra. Ježišmarja. Skvělý. Bole. Bole, já nemám náboj. Fakt? No super. Tak tohle. Pič. Jak se to dělá? Ty vole. No nic, to není dobrý moc. To je strašný. To je fakt nemá náboj? Já jsem je vlastně nedobíjel, že ne? No skvělý. Tak jediné, co můžeme dělat, je tohle. Ale můžeme kličkovat. Wow. A taky bys nemusel vybírat něco jiného furt. Ježiši. Fuck you. Tak mě doraž. To je síla. No, začneme, asi budeme muset dát speedrun. Asi, určitě, už. Takže moje jediná já bych si to měl asi nějak nacvičit. Můžeme to dobít? Ne, nemůžeme. 18 je málo. Já fakt budu muset dát speedrun. Jak se to dělá? Takže jak se sprintuje?
Nebo jak se hýbe. Takhle. A proč to teda přepínalo zbraně? Ježíš. Když to omylem zmáčknu, ten joystick, tak to přepne zbraně. Skvělý. To nebude moc jednoduché, takže sprint. Čau. Ahoj. Můžu ještě? Jedem! Ne, není dobrý. Já jsem zapomněl, kam se tady chodí, tak ukaž. Tamhle, ne? Ne, já se potřebuji dostat tam. Tak tady to užívám znovu. No, takže z poměrně jednoduché hry se stane něco úplně šíleného. Tak jdem. Píč. Sprint! Sprint, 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 sprint. Proč na mě střílí furt? Tady to nejde? Myslím, že jo. A tam se musím dostat. No to jo. To je jako kdybych hrál hry úplně poprvé v životě, se mi zdá. Dělej! To nejde, sakra, co to... Já nemám dost nábojů na nic. A se můžu. Tak jo, se bude hodit. Bude muset. Takže jo, tohle uložíme. To je dobrý, takže takhle se to má dělat. Tak, rychle. Jak mě vidíš? Proč běžíš přímo za mnou? No, a počkat. Ach, ježi, takhle se spouští. Shit. Jak se to děje? Tak. Já nevím, jestli mám dost návod. Mám. Tak mi to dej, ne? Pojď. Takže bylo to... Tak? Ne. Takže mám vyhodit zásobník jeden? Není. Prděle. Takže... Tak. Nic. Tak. Nic. Tak. Aha. Chci vybrat správné tlačítko. Teď? Dobrý. No ježiši. Čas uložit. No nevím teda. Tohle není jednoduché. A se ani nemá být. Aha, takže oni tady našli asi odbojovou část. Nebo co? Místo odboje? Pojď se. Ještě jedno. To je ono. Ještě. To sežerem všecko. Jinak tady nikdo není, co? Zatím. Pojď. Nečteme. Nemáme čas číst. Pace. Tak jo. To je ono. Vždycky, když se začne ukládat, tak to rozhodí nahrávání. Nejspíš. Vždycky musím kontrolovat nějak. No, rozhodně tady méně detailů. Ale, to je dobrý. Stanice 12, vy jste teda... No, zase, že Gordon způsobil nějaké komplikace tady. Jak se to sakra? No, takhle. Takže já musím jednu ruku. No, ty. A jo, potřebuji se zase nahoru a pak rychle začít bojovat. Ale není úplně dobré místo na hraní. Teď? No, on mě nevidí. Tak jo, pojď. Tak jo. Zahodí. Pojď sem. Ježišmarja, co to je? Zalez s tímhle. No. Co je? Fucking.
Střílí to někam? Já nevím, kam to střílí vůbec. Ty vole. To střílí všude možná, jenom ne tam, kde má. To vůbec nejde. A, teď. Jak mám poslat, kam to střílí? Aha, takhle. Moc nízko. Tak jo. A mi to já neprospělo. Ježiš. Ty jo. To bylo hrozně. Počkej, dnes to není. Oh. Oh, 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 oh. Oh, shit. Co to sakra? Je tohle nutné? Ježiši. Pryč, pryč. Rychle. Au, au, au. Co, chtěl ještě si zajít pro nějaké životy, ale... Můžu být asi rád, že jsem naživu. Určitě vylezu ze záběru teď. Náhodně. No je to to. Tak je vidět, že... Half-Life Alyx padalo ne kvůli... tomu, nebo já vlastně nevím, proč padalo, sakra. Half-Life Alyx padalo pravděpodobně proto, že můj počítač to nezvládá. A ne kvůli kabelu, správně. Nebylo to asi kvůli kabelu jenom. Který je asi úplně nejdobrý. Myslím, že padal celý Steam VR. Protože jsem to prostě nezvládl. Ne, ten počítač to nezvládl. Dobrý, tak tohle byla docela část, ze které jsem měl strach. Sakra, dej mi něco. No dobrý. Na to vlastně ani nemusím používat. Budem šetřit. No by mě zajímalo, jak se mi podaří dostat. Aspoň z těch kanálů. Moc na to teda nespolíhám. No, tam nejdem. Jo, mě tady bude se fotit navždy, tak pojď. Můj největší fanoušek. Z tebe si vezmeme baterky. Nebo ne? Tak ne. Chtěl vidět nějaké nové zbraně, ne? Oh, skoro letěl. Keep going, friend. That station was raided, but there's others up ahead. I'm gonna stay here in case any others come through. Přítelkyně. Gotta keep the railway alive. Ty tady určitě přežiješ, chtěl vidět. Víš, že lidi do města dělej, že jsi normální. Citizen. Tak jo. Half-Life 2 se většinou počítá jako jednoduchá hra, ale... Tohle teda opravdu jednoduché není, tak... Nebo... Rozhodně je to těžký. Těžší. Ale vás kášlu, že se nebudu plítvat. Počkat. Ježiš, jak se to dělá. No, tady se aj musí skákat. Oh, oh. Pěťo. Dali. Není dobrý. Tak jo. No, teď se vyzkoušíme, jak se pálne. Dokonce pojď. Už nebudeme riskovat žádné kliče. Jede to ještě? Asi jo. Žádné kliče už. Vemme si... Už to mě možná přebít. Tak jo. Proč mi to ukazuje, že tam mám jeden náboj? On byl obžná v hlavní? Asi jo, ty jo, taky. Tak jo, tady se to dá udělat tak, že... Já vlastně nevím jak, tak uvidíme, co tady vlastně je, tak pojď. Tady jsou různé věci. A... Jo, to je ono. Pojď se. Shit. Dolů, ještě, jsem přímo u toho. Já nevím, jak se tady plave. Ne, to je zajímavý. Au, počkej. Ne. Ježiši.
Já nevím, kde se začnu topit. Asi teď. Ano. To je dobrý, to je zajímavý. Pojď sem. To bylo tady něco? Ne. Plaveme. Škoda, že to nereaguje takhle. Sakra, jí to sem, to potřebuju. A tohle je raky. A kam ten? Sem? Jde sem. Shit. Jak jo, dolů? Přebít? Budem přebít pod vodou, to je taky zajímavý nápad. Dobrý, teď už tam není jedna. Zbývající. To je dobrý, jak mi to... Sakra. To je pěkně na nic. Já to chci pryč. Já nevím jak. Jak se tady skáče, kelej. No a ty vole. Tak nic, nebudeme se zabývat tímhle. Tamhle, dobrý, tam se musím dostat. Ježíš, tak pojď. To sem. Ohle. Critical suspect. Au. Dolů, kurv, dolů, dolů. No, dobrý. Moc dobrý, ne, teda. Jak se ten... Pojď, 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 jde se. Ještě jednou. Taky. Ohle. A teď sem. Skákej. Skákej. O, tyjo. Tak jo. No, je to zajímavý, jak... Když se začnete potápět, tak vám ta voda pomalu zakryje oči, je to fakt jak v realitě. To jsem Half-Life Alyx jsme nebyli v vodě, takže to jsme ještě nevyzkoušeli, to je zajímavý. Se mi líbí docela. Half-Life Alyx byl mnohem pomalejší, teda jsem je znal. To jsem nikam nedostal. Oh, prdele. Shit, co? No, ale on stojí. On na mě počká, pojď. Nebo taky ne. Počkej. Už to chápu, už mi to začínají. Hlavně, že mám pořád zapnutou baterku. Prdele. No. Hop. O, oh, dobrý. O, oh, to celkem jde. Sakra, stůj. Musím jí přivírat jedno oko, abych to viděl. Líp. No ty vole, to je šíle. No jo. Nevím, co se to hodí uložit, ale já radí, jo? No? Není to jednoduchý, začíná to jít docela, jak se to vypíná ta baterka. Radí nechám. Baterka mě naštěstí nic nestojí. To cem, to se hodí taky. Ani nemusím mít Gravity Gun, nebo Gravity Glove. To je rozhodně lepší. Wow. Fuck you. Smrk. A Juby? Vyhnul jsem to? Fuck you. To je hrozný něco. Pojď. Už nevím, je to teda hodně dlouho, co jsem hrál Half-Life 2 normálně. A myslím, že to nebylo takhle těžký. A nebo dá se to. Možná to není 10x těžší, ale třeba 5x. No. Teď opravdu potřeba přebíjet. Můžete mi dát chvilku čas? Já bych se tady podíval. Číkám kombajnům. Fuck. Sakra, klekni. Tak.
Sakra, funguje to. Moc ne. Už. Se potřebuji dostat z těch kanálů. Tady to smrdí. No, to je bohužel jedna věc, která by se hodila ve VR hrách. Ještě tam přidat nějakou... Aby to bylo cítit aj. Aby tam bylo cítit vítr a smrad. A co ještě vlastně? A údery. No, to by bylo velmi příjemné. Jezus, ježiš, ne. Tak, pojď. Ježiši. Running low on product. Nebo co? Jsou jejich slogany. Pojď se jen. Pojď. Tady ona. Dobrý. Tak, rychle pryč. Seberu nějaký krámy. Ještě. No ty jo, jako nábojů tady je dost. To je opravdu jo. A jsou potřeba. Protože vši, oni sežerou tolik těch zásahů, že to není možné. Pryč s tím. Jo, ještě by se hodilo. No, hmat, no. No, hmat by se dál ještě. Nějak napodobit celkem. Oh, dali. Pomocí těch... Oh, vole. Jsi to hodil na hlavu. Minor fracture of what? Of my head? Not cool. Tak jo. Takže mohl by se pořídit ty rukavice za 58 tisíc třeba, ale ještě počkám. Flamáblej. Pojď. Tam hodíme. To bude zajímavý. A to je rychlejc. To je ono. No, to je moc... Aha, sakra, to bylo brzo. Shit. To jsem zkazil. Co dál? To ne. Gord, ne. Já ocenuju, že máš tak velkou sílu, ale počkej chvilku. Nemusíš to házet. Oh, tak rychle. Oh, oh. Shit. No ty vole, co to bylo? No, skvělý. User dash imminent. Že zůstal mi jeden život. Tak to má být. To je přesně ono. Aby to bylo akční, tak pojď. Já vlastně toho nepotřebuji ani používat. To může rozbít rukou. Jo. Stačí zmáčknout. To je výhoda, co? To je. Tak jsme to vypotřebovali. A tady další přestřelka, co? Neukaž mrtvoly. No, tyhle mrtvoly jsou trošku méně zneklidňující než ty Half-Life Alyx. Trošku méně. Kaš, můžeš to zvednout? Takže kam jsem tě dal? Do kapsy? Raději nechci ani. Takže toho tady spálili. Možná se ho spálil já tím výbuchem. Promiň. To nebylo plánované. Dobrý, nábojů máme 97. Plus 8. To by mohlo aj stačit. Dobrý. No skvělý, to jsme taky tady chtěli. Tady by... No, v budoucnosti je opravdu zásoba benzínu nebo nafty. Všude to můžou házet zapálený. Aspoň nějaké výhody. Je fakt, že lidi už nepoužívají auta a tak. Takže... Na... Ne, nevyužité, těžce asi. Na... Jo, takhle se to dělá. O, tam věci dadala. Takže nafta je nevyužitá. Velmi. Ne, tam nechci, pojď. Nechci někam, aha, taky se musí mít. Je to uložený snad. Aho. Tyjo, prdele, to nevidím oni. Aha. Teď, rychle. Ty vole, no jsou skoky. A to. Aho. Kord nejedem. Ne, nedlej to takhle. Takhle. Tam, to jo. Na čase se rozmyslet, co mám dělat. Takhle.
Další. Tak se přikročíme. Fuck. Aspoň naště nejsou moc blízko. Tak tenhle je otravný, ale tenhle taky. Nebo ne? Ježišmarja. No nejde dlac. Nezabije. Pryč. Já nemůžu zabývat 50 lidma, když nejsem schopný strefit jednoho. No tyjo. Ti mě opravdu nemají rádi. Tak je. Takhle. Tak. Pojď, pojď. Ježišmarja, já musím skákat. Teď. No ježiš. To nebylo dobré. Znovu. To půjde. Nemusím sprintovat možná. To půjde. Teď. Píč, jak se to dělá? Zřejmě na čase se nechat zabít. A pak sprintovat. O, já jsem tady zas. Já jsem to neohlužil tam. Proč? Tak, pojď. Poletěli. Hop. Hop. To je ono, to je ono. Ještě. Tak. A hop. To je ono. Hop. A teď sprintuj. Ty vole, cože? Proč? Už to šlo tak hezky. Sprintování mě zradilo teda. Ještě. Mám tam fanoušky. A vždycky místo v toho, aby skočil, tak si čupnu. To je super nápad. Nestává se vám to i v realitě. To je velmi běžné. Dělej kurv. Proč nestojí? Teď. Tak. Tak. No. No. To není dobrý. Teď. Teď můžu sprintovat. Bonus. První pokus jsem měl 90 životů na konci a teď už skoro žádný. A proč ne? Tak jo. Tady máme... Kolik máme času? A ještě dobrý. Tady máme... Dej mi sakra nějaký zbr. Lékarničky. No ty jo, hezky. Tady máme puzzle. Tak vyzkoušíme první opravdový puzzle. Nebo jeden z prvních asi, já už nevím. Tady máme obrovské, a to skoro odpovídá i. Akorát teda já bych to nebyl schopný zvednout jednou rukou. Když to má ty menší, myslím, a jí mají méně než tak 20 kilo. Tyhle ty tvárnice, nebo co to je. Takže jo. A to je docela dobrý pro VR, tahle. Tahle puzzle. Celkově ty fyzikální puzzle se hodí na to. Pojď, já už nemožná, ale tak už ten budeme zházet ze spodu. Pěkný. Potřebujeme tady všecko. To zvládneme, to bude. No, lepší. Tak. Tak hezky. Ještě tady jsou takové ty glitche, které vám umožní lítat na různých objektech. Nevím, jak to funguje tady, nebo jestli to funguje ve VR, ale v normálním Half-Lifeu došlo. Half-Lifeu 2 tedy. Já jsem to nikdy neuměl. Asi ani nebudu. To už je opravdu pro ty speedrunnery potom. Tak ještě jedno. Možná bude stačit. Co je? Ne, tak. No, je to zajímavý, protože Half-Life Alyx to nebylo až tak přesné. Ty předměty lítaly. A i když jsem jako... Lítalo tam všecko možné, většinou ne to, co jsem chtěl. Pojď. Tak jo, tohle rozhodně to by se mělo uložit hned. Dobrý? No, není to dobrý. Tam jsou nějaké náboje. Ne, životy. Pojď. Teď! Op. Sakra, zase jsem čupnul místo toho. No, je to docela pěkný, je vidět ty prostory. Je teda, i když jsou zlepšené textury, tak jsou vidět
Je to jsou textury staré 20 let, ale je dobrý, docela hezký. A teď mám tak málo životu, že bych asi měl udělat speedrun zase. Jo, dostaneme se, kam se dostaneme? Kam se dostat? Dá se vypnout to baterie? Asi ne. No a lepší je mi zapnutou, než vůbec nevědět jak. Tak jo, ještě chvilku, máme času, asi. Máme skluzovku, kaž to bude dobrý. Ježiši. No, nevím. Nic moc, ale už jsem se zvyknul na ty pohyby. Ne. Pryč. Sprint. Rychle. Už víme kam. Teď a vím kam. Jdeme. To jsem měl vzít. Tak nevím kam. Myslel jsem, že vím, ale ne. A tamhle. Přesně tam, kde jsem nechtěl být. Sem. Naštěstí Gordon je expert na běh. Já teda ne. Tohle, takhle rychle bych nesprintoval asi. Normálně. Tohle neberem. Prdele. Ježišmarja. Svině. Shit. No nic. Tohle bude asi zrychlovat raději. Řekla, že tu žije v ranči a sama s tátou svým a hrozně ráda tančí, teď rovna nemá s kým. Tak jsem se klidně nabít, že půjdu s ní a rád, že se dám i zabít, když se ta bude přát. Chci kazit smysl pro krásu, ať s tou, tak jo. A nebo s tou. Dobrý, no to bylo hnusný, ale dobrý. Takže vrtulníky se objevily docela brzo, na můj vkus. Myslím, že máme jít nahoru, ale nejdřív půjdem dolů. Protože tady se dobře skáče do děr. To mě určitě zabije, takže ukáž. Po hlavě. Ne, nezabilo mě to. V realitě by mě to zabilo, ale dobrý. To se hodí. Si vezmem. A jo, tady jsou ty lambda věci. To si můžu vzít taky na jako památku. Tak ne. No, to je ta klasická Half-Life-ová hudba, která mi chyběla v Alyx. Dobrý. Začíná to líp, docela fungovat. Sice trošku řve ta hudba, ale jde to. To je ono. Gordon rozbí to pěstma. Gordon se s tím neštve. Vůbec. A tady nový druh. Mrtvoli. To je malá hlava. Asi ženská možná. Žluté zuby. No. Lehčí to bude. No, nejde nic. Vystačilo. Ukaž to sem. Asi bych se měl připravit něco. Raději, kdo ví, co tady na mě čeká. No hezký. To bude určitě velmi čistá voda. Ohni, prosím pěkně. To je další druh mrtvoly. Jo. Taková červená. Červeno-černo. Bez noh. To je tvoje poslední útočiště. A víš co? Já tě vezmu dopředu. Můžu mít kámoši. Hop. Co je? Nevím, kde jsem vůbec v reálném světě teď, ale tady budeš mít kámoši. Takhle. Nebuď uchyl. No sakr. Hezky. To je lepší. To by asi bylo dobré místo na ukončení, ne? Tady jsme přišli, jo. Tak jo. Takže se podíváme dolů. Do dalších částí kanálu. No, on už mě začíná být docela blbě, tak jo. To je dobrý nápad to ukončit. Takže
Zatím díky za sledování. Nechajte mi dát odběr, like nebo komentář. A uvidíme se v dalším díle. Takže zatím. Čau.